Tak přátelé, tuším, že uvidíme 0-0 nic, ale máme tady Pavlíčka Srdíčkového, krásného chlapečka s porušenou míchou a my natáčíme ve velkých časových rozestupech. Vzhledem k tomu, že proděláváme infekci v útulku, tak se Pavlíček tak jako tak stejně zdrží na hospitalizaci. Nicméně chtěli jsme říct, že Pavlík si prošel velkým úskalím, velkým řešením,